Takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího dílu a dneska, teda z YouTubeka, a dnes si ukážeme, jak Ryder musí přežít katastrofy. Doufám, že se nám tady nic nestane, ty kráso. Počkej, Jo. Tak tohle tornádo to asi nepřežiju. Ty kráso. OMG. Takový tornádo. Ježiši, ale jakože je to hezký se na to koukat, ale být v tom to asi moc hezky není. Ne. Nazdar lidi, z Dříva z Rydera a vás vítám u nového videa z Robloxu a dneska se budeme snažit přežít. Tak jo, OK. Tamhle už je trošku nějaký vír. Kráso, musím se schovat do baráku. Zatím jsme v pohodě, ty krásy, jsme to s nějakou holkou, která má fialový vlasy. Jo, vypadá to, že tady to bude dobrý místo. Tak se podíváme na ten váš dáreček. Ten se poved. Docela hubeňou, ne? Výbavičku má. Jo, vypadá to, že tady to bude dobrý místo. Vybrali jsme si dobře. Ne.